Mezitím, když je starší muž, který přitahuje pohledy, a tím, který v ženách vyvolává vnitřní odpor, je rozdíl. Už si viděl oba typy. Šedovlasý muž v baru s tichou sebejistotou, který bez námahy přitahuje mladší ženy do své blízkosti. A pak je tu ten druhý typ. Ten, který se snaží až příliš. Ten, který si neuvědomuje, že se strapňuje. Tady nejde o vzhled. Nikdy nejde jen o vzhled. Jde o přítomnost, energii a sebereflexi. Protože nic neodradí mladší ženu rychleji než starší muž, který se chová tak, jak si myslí, že by se měl chovat, místo aby byl sám sebou. Takže pokud ses někdy divil, proč se mladší ženy nejdříve zajímají, ale pak se rychle stáhnou, je velká šance, že děláš jednu z těchto 7 chyb. A to nejhorší? Možná si to ani neuvědomuješ. Pojďme se na to podívat. Zvyk číslo 1. Snažit se vypadat mladší místo toho, aby se hrdě hlásil ke svému věku. Nic neodpuzuje mladší ženy rychleji než starší muž, který se křečovitě drží mládí. Znáš ten typ? Nosí tenisky určené pro teenagery. Používá slang, který vyšel z módy už před 5 lety. Zmiňuje TikTok trendy, jako by se vyznal, když ve skutečnosti jen kopíruje něco z nějakého seznamu o tom, jak se přiblížit generaci Z. Podívej, není ti 25. A to je v pořádku. Vlastně je to víc než v pořádku. Je to tvoje výhoda. Protože mladší ženy nejsou se staršími muži proto, že by chtěli další verzi 25letého kluka. Chtějí věci, které jim mladší muži nemohou nabídnout. Stabilitu, zkušenost, hloubku. Pocit, že muž ví, kým sakra je. Ale když se snažíš napodobovat mládí, ztrácíš to jediné, co tě činí přitažlivým. Nepřirozenost, která pramení z přílišné snahy. Představ si, že vejdeš do baru. Je tam chlap ve 40, nosí kšiltovku dozadu, nadměrnou mikinu, tenisky, které stojí víc než jeho nájem. A říká věty jako no cap, fr. Jak to působí? Ne mladě, ne cool, prostě divně. Existuje důvod, proč Sean Connery stále přitahoval pozornost i v 60. Nehrál si na 20letého. Hrdě přijímal svůj věk a dělal ho zatraceně atraktivním. Muž, který přijímá svůj věk, si získává respekt. Muž, který s ním bojuje, působí zoufale. Jak to dělat správně? Chceš být jako starší muž atraktivní? Přestaň se snažit být mladší. Začni být lepší. Místo honění se za trendy ovládni nadčasový styl. Místo učení generace Z slangu buď výřečný. Dobře zvolená slova mají větší sílu než jakákoliv módní fráze. Místo toho, aby se snažil proniknout do mladých kruhů, vytvoř si svůj vlastní prostor, kam tě mladší lidé budou přirozeně přitahováni. Protože na konci dne ženy, a zvláště ty mladší, nechtějí muže, který se teprve hledá. Chtějí muže, který přesně ví, kým je. Zvyk číslo 2. Chlubit se penězi způsobem, který křičí nejistotu. Buďme upřímní. Peníze jsou přitažlivé. Signalizují úspěch, schopnosti a stabilitu. Ale v okamžiku, kdy se jimi začneš chlubit, proměníš je v odpuzující faktor. Mladší ženy nemají problém s tím, že starší muži mají peníze. Vadí jim, když si starší muži myslí, že to je to jediné, co nabízejí. Existuje rozdíl mezi mužem, který má bohatství, a mužem, který bohatstvím zakrývá svou nejistotu. A věř mi, ženy ten rozdíl poznají na míle daleko. Jak to vypadá, když je to špatně? Představ si to. Muž ve svých pozdních 40 letech je na rande s mladší ženou. Během prvních 10 minut zmiňuje luxusní restaurace, mluví o svém Porsche, zdůrazňuje, kolik stojí jeho hodinky. Ona přikývne, zdvořile se usměje. Ale uvnitř je úplně odrazená, protože nevidí sebevědomého muže. Vidí muže, který zoufale křičí: prosím, nech mě na tebe zapůsobit. Skutečně úspěšný muž nemá potřebu neustále dokazovat, že je úspěšný. Nechá svou přítomnost, svůj životní styl a svou jistotu, aby mluvili za něj. Bohatý muž, který potřebuje, aby všichni věděli, že je bohatý, je chudší, než si uvědomuje. Zvyk číslo 3. Stěžování si na moderní ženy, jako by to byla součást osobnosti. Pokud je jedna věc, která okamžitě odradí mladší ženu, je to starší muž, který působí zatrpkle kvůli dnešnímu randění. Znáš ten typ? Pořád říká, jak jsou dnešní ženy náročné.
Jak za mých časů byly ženy jiné. Jak sociální sítě všechno zkazily. Podívej, možná na tom něco je. Svět se změnil. Ale ve chvíli, kdy o tom začneš kázat, stavíš se do stejné kategorie jako chlápek v baru, který křičí, že hudba byla lepší v 80kách. Nezníš moudře. Zníš staře. Proč je to tak nepřitažlivé? Když si stěžuješ na ženy, dáváš jim tím 3 jasné signály. Cítíš se bezmocný v randění. Máš nevyřešenou zášť. Neumíš se přizpůsobit, jen obvinuješ druhé. A není nic méně přitažlivého než muž, který místo toho, aby našel způsob, jak prosperovat, viní svět kolem sebe. Mladší ženy nemají problém se staršími muži, ale nesnáší starší muže, kteří se chovají jako oběti. Zvyk číslo 4. Být příliš majetnický a ovládající. Existuje jedno rčení. Čím pevněji se něčeho držíš, tím rychleji ti to proklouzne mezi prsty. Nikde to neplatí více než ve vztazích. Mladší ženy nemají problém se staršími muži, ale vadí jim, když je starší muži považují za svůj majetek. Sebevědomý muž jí dává pocit, že je chtěná. Majetnický muž jí dává pocit, že je uvězněná. A to nejhorší? Většina mužů si ani neuvědomuje, že to dělají. Nejdříve to vypadá jako starostlivost. Napiš mi, až dorazíš. S kým jdeš ven? Tohle si chceš opravdu vzít na sebe? Ale pomalu se to mění v kontrolu. Proč si mi hned nezavolala? Nelíbí se mi, že chodíš s těmi přáteli. Nevěřím chlapům kolem tebe. A než se naděješ, to, co začalo jako přitažlivost, se změnilo v dusivý pocit. Proč starší muži do této pasti padají? Muži přirozeně nejsou ovládající, ale život některé naučí se takovými stát. Do doby, než muž dosáhne 40 nebo 50, pravděpodobně zažil drsný rozchod, který ho zaskočil. Situaci, kdy ho žena opustila kvůli někomu lepšímu. Vnímání, že mladší atraktivní muži jsou jeho konkurencí. A co se pak stane? Místo, aby věřil, že je dost dobrý, začne svou ženu hlídat jako majetek. Myslí si, že když ji bude kontrolovat, nebude mu nevěrná. Když jí bude kontrolovat telefon, bude vždycky vědět pravdu. Když ji udrží ve svém světě, nikdy neodejde. Ale co si neuvědomuje? Že tím zabíjí přitažlivost rychleji než čímkoliv jiným. Protože kontrola nedělá, že žena zůstane. Naopak, přinutí ji utéct. Zvyk číslo 5. Chovat se k ní jako k dítěti. Jedna z nejhorších chyb, které starší muži dělají. Přestanou být přitažliví a začnou být povýšení. Děje se to tak snadno, že si toho ani nevšimnou. Předpokládají, že protože mají více životních zkušeností, mají právo ji neustále opravovat, vysvětlovat jí věci a říkat jí, jak svět skutečně funguje. A hádej co? Nic nezabíjí přitažlivost rychleji. Jak to vypadá v reálném životě? Představ si mladou ženu, která nadšeně vypráví svému staršímu příteli o něčem, co se právě naučila. Možná je to nová kniha, zajímavý fakt, nebo něco, pro co má vášeň. A teď se podívej, jak špatný typ muže zareaguje. To je roztomilé. Ty ses to teprve teď dozvěděla? Jo, to už vím léta. Věř mi, ještě tomu úplně nerozumíš. Je to jemné, ale přitažlivost okamžitě zmizí. Proč? Protože místo toho, aby s ní vedl konverzaci, schazuje ji. Ženy, zvláště ty mladší, nechtějí být poučovány. Chtějí být vyslyšeny. Psychologie. Proč to nefunguje? Starší muži si někdy myslí, že jejich hodnota ve vztahu spočívá v tom, že jsou moudrým učitelem. A i když není nic špatného na sdílení znalostí, záleží na tom, jak to děláš. Můžeš být buď starší muž, který ji přinutí cítit se hloupě. Starší muž, který ji inspiruje. Jeden ji odežene. Druhý ji k sobě přitáhne. Zvyk číslo 6. Oblékat se, jako bys to vzdal. Buďme brutálně upřímní. Přitažlivost je vizuální. Nezáleží na tom, jak jsi inteligentní, úspěšný nebo charismatický. Pokud vypadáš, jako by ses právě vyhrabal z postele, už jsi v nevýhodě. A mnoho starších mužů do této pasti padne. Někde cestou přestanou dbát na svůj vzhled. Říkají si, jsem příliš starý na to, abych se oblékal stylově.
Nemám nikoho, na koho bych udělal dojem. Pokud mě žena opravdu má ráda, bude mě mít ráda takového, jaký jsem. Ale tady je tvrdá realita. Ženy jsou naprogramované tak, aby je přitahovali muži, kteří se o sebe starají. Nemusíš se oblékat jako 20letý influencer. Nemusíš se honit za trendy. Ale pokud vypadáš, jako bys to vzdal, nebude o tebe mít zájem. Proč se to děje? Muži, zvláště starší, si někdy vypěstují falešný pocit jistoty. Možná měli dlouhodobý vztah nebo manželství, kde se nemuseli snažit. Možná dosáhli úspěchu, kde si myslí, že jejich status stačí. Možná si jen zvykli na pohodlí. Ale pohodlí je nepřítelem přitažlivosti. Když žena vidí muže, který vypadá, jako by si nedával žádnou práci sám se sebou, nepomyslí si, to musí být hluboký myslitel, který se nestará o materiální věci. Ne, pomyslí si, když si dává tak málo práce sám se sebou, jak málo práce si dá se mnou? A jakmile si tu myšlenku připustí, je konec. Rozdíl mezi starým a distingovaným. Tady je něco, co si většina mužů neuvědomuje. Ženy milují starší muže, ale nesnášejí muže, kteří vypadá, že se přestali snažit. Podívej se na George Clooneyho, Idrise Elbu nebo Pierce Brosnana. Tito muži nejsou mladí, ale svůj věk nosí s elegancí. Nepokoušejí se vypadat na 20. Oblékají se jako muži, kteří si sami sebe váží. A to je klíč. Sebevážit si sám sebe. Zvyk číslo 7. Chovat se, jako bys věděl všechno. Není nic horšího než muž, který si myslí, že je nejchytřejší člověk v místnosti. Starší muži to dělají, aniž by si to uvědomovali. Žili déle, viděli více, zažili více. A myslí si, že jim to dává právo poučovat mladší ženy o všem. Ale tady je ta věc. Ženy nechtějí profesora. Chtějí partnera. Jemná hranice mezi sebevědomím a povýšeností. Řekněme, že jsi na rande. Mluví o něčem, co jí nadchlo. Možná o knize, novém podnikatelském nápadu, nebo jen o koníčku. Atraktivní starší muž poslouchá, zapojí se do rozhovoru a podporuje její vášeň. Ale muž, který to pokazí, udělá tohle. Vlastně to tak nefunguje. Jsi na to příliš mladá, abys to opravdu pochopila. Dovol mi, abych ti to vysvětlil správně. V jeho hlavě je to jen pomoc, ale pro ní je to povýšenost. Proč je to tak nepřitažlivé? Když muž neustále opravuje ženu nebo se chová, jako by její názory neměly hodnotu, vysílá tím jasný signál. Nevážím si tvého myšlení. A žádná žena, bez ohledu na věk, se tak nechce cítit.